Aj, zjazd to by u dalšího dílu z Mafie. A myslím, že jsem se že už nám nehrně rádio zpěl, aby jsem musel začít být. Jsem potom já zpomeně aspoň. Tak si dělaj jsem se. A jestli budu jít tak, jak jsem doma. Haló, máme potíže. Na vašem přestupe vozidla v dělnické čtvrti. Míša spě? Hej. Kdyby jde? Všem vozům, pro následování je odvolené. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Do hajzlu, volám všechny vozy. Je zapotřebí okamžitá pomoc. Došlo k nahlášení zabití. Našli ho, kde pěšky. I to je. To je. Vidím. Jé, děkuji, že jsi přistál. Krásný aut. Chápu, že jsi pěkný. Že?
Pak dáme nějakou tu misu, to myslím, že můžete i za ukazometrem, když máte o té příběh. Tak já tam celo. Já to se nezajedu. Ukazuj. Tady dal to už ty. Já se ho sečím. To je náboje. Bože, už je rašek. Tak jo, já se neslyším. No, úplně já mají. Já umáš. Až jdu na takhle. Tak, sedím, to už je peru. Tak. To je skvělý. Fej. To se něčí, kdo to jdou tak. Ty bylo vypadal hodně dobře. Myslíš, že to auto mám? Co bych poruším na sadce? Jej to je. Ty ukáz. Ukázej. Hele, kdo je tady? Ty budeš tu hlavu, co? Všechny informace, co dostanu, jsou tady. Já dostanu tip od svých lidí a předám ho tobě. Ta výhra ze závodu mě postavila na nohy, Tome. Tohle je to nejmenší. Dobře. Můžeš s tím to nějak pomoct? Hej, to je stejný... Ono to má jako... Hej! Ukazuj, je to jistý. Já je tych jsem pozdravil, že jo, je mohá někdy. Že jo, a tady ještě ta... A už vidím.
Díky Lukasi, že jsi mi ukázal tu výšku. To já hledám. Nevím se nikdy. Ty tady, já jsem ji neviděl. Uhni, nemá je. Tady. 5 z 50. Nevím, kde bude. To je zbraní. Jseš přece velký chlap, ne? Tenhle člověk potřebuje pomoc. Ty nikomu nepomůžeš. Prosím, pošlete se pár policistů. Volám všechny vozy. Je zapotřebí okamžitá pomoc. Došlo k nahlášení zabití. I dva. Ich je pár. Kde jsi? Co je? Ale... Policisté hlásí, že už se blíží. Kolik jsem já? Kde se? Pachanky. Už je zajímavého. Policejní vozy ho hlásí v North Parku. Proč? Pozor, zátar je na místě. Ne! Potřebujeme více mužů, i hned!
potřebujeme pomoc. Já půjdu. Nemáme jí na mě. Mas o quê? Olha! Ah! Jdeme na vás. Musím nabít. Nebí. No prvé. Vypadá to, že jsme ho ztratili v čínské čtvrti. Pokračujte v hledání. Našli jsme ho. Podezřelý pokračuje pěšky. Natlačte se k němu, teď! What the fuck? Je v autě, zadržte ho co nejdřív. Postavili jsme zátaras, mělo by ho to zpomalit. Tome, pojď. Vak, če? Save. Ještě domin tohle. Okay, se to je do sebe. Vypadá to, že jsme ho ztratili v čínské čtvrti. Pokračujte v hledání. Já jsem se ztratil. Jo, viděli ho. Ztratil ho, chlapi. Jo, jo. Policice hlásí, že podezřelý je v Malé Itálii. Co je to s tebou? Co to kvůl sám, ale ještě je zase. Nic! Zátaras je na místě. Jde za tvé, já se nevím se jít. Prdele. Tvoje! Dělej! Jeď to! Víjat! Co je? Kdo si čeká na našem zemí? Takže bojíš, že ti můžou přijíždět na jejich území. Tak budeš... Ježiši, je ten to auto. Nic? To je takový krátký, jo? Tak se jenom dej. Ne, jako zkoumá. Vem se jej.
Šéfe. Ty jsi sám, tam je, já spavujím. Jak je to počasí? To vůbec nic není. Ty kašu na to. To ne? Dneska bude skvěle. Dneska je to takový smutný k tomu větší fakt. Ech, a to ne. Jako u jen svoje šuji a zadím. Čus. To